Babiš je trpaslík. Babišové se svým chováním od ostatních druhů trpaslíků naprosto neodlišují. Babišové milují tunely a kšeftování se vším možným. Bílý maso, černý maso, žlutý maso, kuřecí maso, you name it. Trpaslík Babiš dokáže usnout pouze na hromadě peněz. Pokud se někdo pokusí mu ukrást z hromady byť jen jednu jedinou korunu, tak se Babiš okamžitě vzbudí a ve třelce oslizne bioplazmou.